Tak ahoj, dobrý večer. Moje jméno je Honza Oleška, už jsem to představil asi dostatečně. Já se cítím trochu diskomfortně tím vlastním frontálním způsobem sezení. Obzvlášť, že se bavíme o komunitách, jak jste tady krásně popsali, tak je mi to trochu nepříjemný, ale pokusím se s tím nějak pracovat sám se sebou. A jestli by Tomáš dovolil, bych na závěr měl jednu takovou prosbičku, jestli by se mohl dělat kruh. Je to technicky možný? Třeba na závěr. To jo, myslím. Jenom se ptám. Otázka, jakoby, protože nás je tu asi zhruba nebo 50. Úplně na závěr. Technicky možné vestoje. Jo, tak úplně třeba úplně na závěr. Tak měl jsem, když jsem sem přicházet, jsem měl na konci sestavu představu, jak tady stojíme a uděláme komunitní takový kroužek. Tak kdyby to šlo, tak bych to rád, kdybyste mi splnili mise. Tak jo, pokusím se frontálně. Dostal jsem vlastně zadání od Tomáše, že mám povídat o tom, proč je důležitý komunita, jak je budovat, jaká je můj osobní příběh s tím, a ještě čtvrtý byl, už si ho nevybavuju. A vlastně mě to přišlo na začátku, proč budovat komunity, jako vlastně úplná blbost. Že to je vlastně úplně absurdní otázka, protože komunity tady jsou a žijeme v komunitě. Já si nedovedu představit, že člověk není v komunitě. Tak jak ten pojem já chápu jako velmi, velmi široce vlastně už jako tý rodiny a tak dále. Takže asi nebudu mluvit o tom, jak je to, proč je to důležitý, to asi všichni víte, jak jste tady neseděli. A zaměřím se teda na to moje téma, což je jídlo a zemědělství. Tak vás chvilku budu děsit možná, nebo ne, nebudu. Před asi 10 lety jsem se začal zabývat tématem ekologické zemědělství. Bylo to tady úplně marginální záležitost, který hnutí lidí, pár týpků tenkrát ze zemědělské školy v Brně si řeklo, hele, s tím zemědělstvím něco háj, a začali s tím něco dělat a vyvinulo se to vlastně až dneska v, řekněme, monstrózní systém udělování dotací a kontrol a já nevím čeho. Já jsem byl někde v půlce té cesty, jsem do toho vstoupil a zjistil jsem, že je něco špatně s naším potravinovým systémem, s tím, jak fungujeme s naší krajinou, s naší půdou a s tím, co teda na konci si strkáme do té huby. A ty nástroje, které tady jsou v té době a do dneška byly, které to nějakým způsobem řešily, tak byly velmi velmi jako technického rázu, tak dobře, tak budeme větší traktory, víc chemie nebo jiný traktory, nebo do toho budeme ručně. A to ekologické zemědělství v té době, kdy já jsem do něj vstupoval, tak už bylo jako, že to vyřešíme dotacema. Že se bude platit víc za to, že ty lidi nebudou huntovat tu krajinu a nebudou zabíjet život v půdě a nebudou jí utužovat obrovskýma strojema. Každý traktor váží dneska víc než obrovský kamion a přejíždí po té půdě, což je živej, neuvěřitelný organismus, přejíždí po ní 100x za ten rok. Teď si představte, úžasný organismus, kde to žije, kde je v takovéhle hrstičce 7 miliard živočichů a přesto vám přejede 5 tun 100x za rok. Takže představa, že tohle to vyřešíme penězma a dotacema a technickýma dalšíma traktorama, možná lehčíma, možná jako, tak z mého pohledu byla úplně absurdní. A v té době jsem objevil schéma nebo partičku lidí, který na světě vnášejí do zemědělství, jdou na to úplně opačně. Komunitou podporovaný zemědělství je jako jeden z nástrojů. Vnášejí do toho ten jako lidský aspekt. My všichni, kteří to jíme, tak máme zodpovědnost a možnost, bychom aspoň měli mít, to, co se s tou půdou děje, nějakým způsobem ovlivňovat, držet to v ruce. A to v současné době se neděje. To, co máme, to, jakou možnost máme v tom našem supermarketově orientovaném světě, je, že jdeme do toho krámu a tam si vyberu, jestli je to takový jogurt, tak od Miller, nebo co ta, všechny vlastně jdou víceméně z jedné fabriky, když to jako vezmu ad absurdum, anebo si můžu vybrat teda bio jogurt, který možná někdo tamhle certifikační orgány mi to zajišťuje, že možná ho někdo produkoval o trošku líp. Asi jo, já třeba tomu věřím, že v tom systému pracuju, znám ho dobře, myslím si, že jo. Ale to, že přijdu do krámu a
a jenom si můžu takhle vybrat ze tří, možná dvou, vlastně jední nebo druhý varianty. Mě pořád nedává to, že držím ten systém nějakým způsobem v ruce a že jsem schopný ho ovlivňovat tak, abych se za něj mohl postavit. Abych si mohl říct, jo, tohle to je zemědělství, který já chci, takhle já chci, aby fungovala péče o krajinu, takhle já chci, aby se měli lidi, kteří pro mě produkují jídlo. To je úplně nejzásadnější, to, z čeho tvořím své tělo. To, když přijdu do supermarketu, tak tam ten pocit nemám. Tam je odosobněný klenička jogurtu, klik masa, ještě často co nejvíc odmazaný ta cesta k tomu člověku na tom poli, aby jsem ho vůbec nemohl vidět v ideálním případě, aby náhodou jsem se s ním nemohl zkamarádit a on mi neřekl, jak je to v háji, jak ty zvířata musí tejrat a jak tu půdu musí zasírat chemikáliem a tak dále. Protože to dělají ve skutečnosti. Naše zemědělství je na pokraji, nebo co zemědělství, náš ekosystém je na pokraji kolapsu právě proto, jak produkujeme jídlo, které kupujeme v supermarketu. A to je fakt už jako daný, který už se dneska objevuje i v mainstreamových médiích, to, co se před 10 lety šuškalo na fakultách životního prostředí, tak už dneska je téma v médiích, přestože před těma 10-20 lety se s tím ještě dalo něco dělat, dneska už těžko říct, ale dobře. Abych se dostal k tomu meritu věci, k těm komunitám, tak lidi kolem tématu malého zemědělství, rolnického zemědělství v Latinské Americe, ale pak už i v Evropě, přišli s konceptem, hele, to, jak stavíme náš potravinový systém, není dobře, pojďme ho postavit hodnotově jinak. Pojďme ho postavit hodnotově tak, že ty, kteří na tom participujou, což jsme my, kteří to žereme, a ty, kteří to vydobývají z té půdy, nebo umožňují vůbec, nechávají se sami jako fascinovat tím, že to vyroste, že z toho semínka nicotního fakt vyroste jako něco. To je zázrak, mimo pohledu zázrak. Někdo kdysi dávno se byl na nějakém semináři a nějaká slečna se ptala, no to biozemědělství, já jsem slyšel, že tam nějaká magie, za biodynamické zemědělství, že to je nějaký čarování. A ten chlapík říkal, no teď se podívejte, tohleto semínečko. A teď, no není to magie, já si myslím, že je to fakt kouzelný, že to opravdu jako, zemědělství je fakt kouzelný a my jsme ho transformovali do průmyslu, kterou máme stroje. No, zase se dostal sorry, pardon. Zpátky k těm komunitám. To znamená, hodnotově postavme jinak ten náš potravinový systém, postavme ho tak, že ho držíme v rukou my, který jíme, který produkujeme. To je koncept potravinové suverenity, který někdy v 70. letech s ním přišli komouši a anarchisti v Latinské Americe a řekli, tyjo, proč bychom měli tamhle to ze zhora dostávat befelem, to, co tady říkal Jan, befelem, co máme dělat s tím, s tou naší půdou. Protože tak to je, dostanou postřiky, dostanou letkový hnojiva, dostanou všechno od dodavatelů, dostanou návod, jak to mají udělat a na konci mají jistotu, že ty 4 tuny, 5, 6, 10, 15 tun pšenice z toho mají a že za ně dostanou 15 korun za kilo a vyjde jim to ekonomicky všechno v pořádku. A to, že zhuntujou si vlastně svoje živobytí a svým dětem, to už se v tom neodráží. To znamená, pojďme vytvářet systém, kdy ho my držíme v rukou. My, který jsme na té půdě, na té zemi dole. Vymysleli koncept potravinové suverenity, lidi by měli mít vlastně právo a možnost držet v rukou svůj potravinový systém. Nemít možnost jenom jít do supermarketu a vybrat si ten nebo ten jogurt, ale mít skutečně reálnou možnost vytvářet, řekněme možná až politiku zemědělskou. Víte, jaká je zemědělská politika České republiky někdo? Kdo to ví? Víte o tom, kam, jako, jakým způsobem Česká republika chce stanovovat to, jakým způsobem má fungovat naše zemědělství? Já se nedivím, protože to neví nikdo. To fakt neví nikdo, neexistuje česká zemědělská politika, která by určovala něco, že jako takhle chceme, aby to vypadalo. Je určený, kolik to má stát, kolik ta pšenice, tuna, kolik má stát, kolik se do toho může nalejt tolik a tolik peněz, ale není určený směr. A teda abych se dostal k tomu praktickému a z toho, pojďme to mít v rukou, ale jak? Tak je tady ten supráč, že jo, tam jako chodím, no a co dál, teda jak já to můžu mít v rukou, teď jako sám jsem tady jako individuál, spotřebitel, možná tady manželka, děti, ty mě moc nepomůžou. Zemědělci vlastně neexistují, protože na té etiketě se o žádných zemědělcích nepíše, tam se píše distributor nebo vyrobeno pro nebo co, tak se já s tím teďka dělám. A zase jiní týpci přišli s tím, hele, pojďme ten řetězec
překročit a pojďme fakt na tu půdu k těm zemědělcům, těm lidem, kteří to vyrábějí, pojďme za nimi a řekněme jim, hele, ty děláš super tady něco s půdou, my ti zaplatíme za to, že to budeš dělat tak, jak se spolu domluvíme, aby to vyhovalo tobě i nám. Aby jsme nemuseli žrát s proměnutím sračky, protože jsou to sračky, to si bude povídat, to, co se nám servíruje. A ty nebudeš mít ekonomický tlak na to, aby si to musel dělat blbě, protože ty zemědělci vědí, že to dělají blbě. Já průmyslově mu zemědělství nevyčítám, že to dělá blbě. Oni to všichni vědí, všichni jsou to jako sedláci, kteří to chtějí dělat dobře, ale jsou tlačení prostě tím, že musí vydělat na ty hypotéky, na ty obrovský traktory, který si nakoupili, protože jim někdo řekl, že je to dobře. Že? Tak pojďme si říct, my ti pomůžeme v tom, že ty to budeš moc dělat dobře a ty nám za to dáš jídlo, který je pro nás super. Takhle jednoduchý to je. Ale dokud ten člověk je takhle sám ohraničený, tak to nejde. Protože jak to tady padlo, chceš jít rychle, běž sám, chceš dojít daleko, běž společně. Takže záměrná komunita začala vznikat. Lidi se dali dohromady v Japonsku někdy v 70. letech a přišli fakt na to pole a řekli mu, hele, tady máš prachy a pěstuj. Pečuj o tu půdu, o ty živočichy, o tu krásu, kterou tady máš. Můj vytvoř ještě ideálně, když už ji máš zhuntovanou, třeba v případě naší republiky, ta je zhuntovaná totálně, takže ji začni tvořit možná. A my ti budeme platit jenom za to, že tvoříš. Že děláš krásnou půdu a možná, když toho něco vyleze, tak nám to dej. Takže to je princip komunity podporovaného zemědělství. Vytváří se fakt záměrná komunita lidí, kteří jsou ochotní takhle dát prachy a čekat, jestli z toho něco vyleze. A když to něco vyleze, tak super, tak mají jako super jídlo a ten zemědělec dostane ty peníze na začátku té sezóny a samozřejmě všichni se bojí, že prchne a ty Seychely s těma usmolenýma pár tisícovkama, takže všichni zatřesou, jestli teda to dopadne. Důvěra, absolutní důvěra, bezpodmínečná a tak dále, tady bohužel musí fungovat. Já si myslím, že komunita je, základem komunity je fakt jako bezpodmínečná láska, to slovo mám já, a důvěra. Když ty lidi si nejsou schopní tohle, ten šátek, nebo tu masku toho, té nedůvěry a toho, že si nemůžeme věřit a že všichni nás chtějí ukrást, když toho nejsme schopní, tak ty ostatní nás ukradou. Jakmile to do nich vkládáme, princip přitahování, to, na co myslím, tak to se mi přitahuje, tady dokud to lidi neodhodí, tak to nemůže fungovat. Takže oni tomu zemědělci dají opravdu tu bezpodmínečnou důvěru a on je neokrade, protože jí dostal, že dostal tu sílu, kterou potřebuje pro to, aby je neokrad. Takže se tam lopotí celý rok dělá a už ví, že to, co dělá, to na čem celý rok pracuje, že někdo ho cení, že to někdo od něj vezme a sní to a bude rád a dostává zpětnou vazbu, že to bylo hnusný, že se to trochu nepovedlo, no tak příští rok bude na tom trošičku líp, bude na tom víc makat a tak dále. To je princip komunity podporovaného zemědělství. Je to vlastně takhle jednoduchý, takhle jako triviální princip, který ale bohužel je strašně, strašně náročný na to jako vůbec zvědomění těch dvou. A dělá se to proto, protože zemědělství standardně funguje úplně opačně. Ty do toho narvej všechny své prachy, na začátku se to všechny úspory utrať, nakup osilo, nakup všechno, zaplatí lidi, makej celý 3, 4, 5 měsíců a až ti z toho něco vyleze po té ohromné lopotě, potom, že do toho fakt vkládáš sám sebe, tak s tím přijít za náma na trh, přivez nám to až ideálně domů a my možná si to od tebe vezmeme. Možná, ještě když to bude dost hezký, když to bude dost kulatý, dost červený, dost zelený, dost křivý, nekřivý. To znamená, že my toho člověka, který tvoří naši krajinu, který tvoří to, jak vypadá prostě 80% toho, co kolem sebe máme a který tvoří naše těla, tak ho nutíme žít vlastně v ohromné nejistotě z toho, co z toho jeho vlastně, z jeho velké práce nakonec vyleze, jestli vůbec se mu to vyplatí a často se mu to nevyplatí, často dostane cenu, která je úplně pod výrobní náklady, musí se pak obracet na stát, jestli mu těch 3 koruny na výrobu litr mlíka, jestli mu to dodotuje, nebo jestli náhodou teda to nebude muset sám sanovat a tak dále. Protože výrobní cena toho litru mlíka je 5 korun. Takže tady vlastně my, jako spotřebitelé, přebíráme tu zodpovědnost za to, že tamhle
on to bude mít zaplacený, bude to mít zajištěný, bude v klidu, bude moct pečovat o krajinu, bude moct pečovat o ty živý organizmy a tak dále. Dokud mu tuhle jistotu nedáme a nepřevezmeme tu zodpovědnost za to, jak to zemědělství vypadá, tak bude bohužel vypadat tak, jak vypadá v současné době, to znamená, bude založený na těch hranatých průmyslových principech, který tomu zemědělci dávají jistotu v tom, že mu to jako ekonomicky bude fungovat. Za předpokladu, že bude huntovat půdu, bude huntovat sám sebe. Výskyt rakoviny u zemědělců je významně vyšší než u obecní populace, protože to prostě dýchá. Zalogujte si skupinu farmáři a farmářky na Facebooku, je to fakt super. Tak co používáš ty masky při stříkání? Já prosím tě, normálně, bez rukavic, to je v pohodě. Přestože stříkají až 30krát za rok, opravdu velký sajrajty, který ve svém bezpečnostním listu, bezpečnostní list je papír o tom, jak moc ta chemikálie je hnusná a škodlivá, tak tam se píše, že je to karcinogenní, mutagenní, ohroživotní prostředí, ale když se to použije ve správných množstvích, tak je to vlastně jakoby cajt. Už jsem se zase ztratil. Nicméně to byl takový jako úvod, nevím, kolik mohli tam říct. A abych vás teda neděsil, tak to komunitní podpory zemědělství, přesně se zdá jako naprostá blbost, tak to funguje. Opravdu jsou dneska v Evropě, takových jako 10 milionů lidí, řeknu, kteří fakt do toho šli. 20-30 tisíc zemědělců, což není moc, jo, Evropa, Česká republika má... Prosím, nevím. Prosím. No, jak houby po dešti, ne. Pomalu, ale jistě. V zásadě, když přijdete za lidma s tímhle ctím, zaplaťte tomu chlapovi a on vám možná pak něco dá, tak jste za blázna. A ta bublinka těch lidí, který to jako tak pomalu se nafukuje, ale těžko říct, jestli se dá nafukovat pandemitu. Ale v současné době je tady já nevím, 20 zemědělců, který takovýmhle způsobem jsou podporovaní, nějakých 40 jako partiček lidí o 20 až 200-300 lidech, který je podporovat ty peníze do toho vkládají. No. Druhý krok, ještě Tomáš, mi prostě teda osobní můj vklad, jak já vnímám komunitu, zase to stáhnu k tomuhle, k tomu svýmu tématu. V roce 2010 jsme byli v Německu na nějaký školení se podívat, jak jim to tam pěkně frčí, jak jim tam to ekologický zemědělství funguje. A shodou okolností jsme se vzali do Freiburgu, vřele doporučuju, a i s Robem jsme o tom mluvili, to je prostě zázračné město, tam jde všechno, to je fakt jako sen. Komunitní bydlení, prostě lidi se složí, koupí barák, rozhodujou prostě spoluvlastně, jo, fakt jako zázračné město. A tam v té době partička lidí koupila 7 tenkrát, dneska už mají 20 hektarů, bylo jich asi 250, koupili a začali ten průmyslový pole měnit na oázu, která jim dává jídlo. No, všechny tyhle ty metody, co jste tady popisovali, to oni přesně měli jako najetý a všechny ty jejich schůze měly tyhle ty parametry, vlastně tak popisovali, možná že ne na začátku, že to nemuselo být takhle. A tam jsme byli a říkali jsme si, tyjo, to je bomba, ježišmarja, pojďme to zkusit tady. Kamarádka po rodičích dostali 50 hektarů pole, říkali, tak bychom si mohli uloupnout jako aspoň půl hektárek a zkusit to, jestli náhodou tady je dost bláznů, který by do něčeho takového šli. Vrazíme svoje prachy do něčeho, co nám možná dá nějaké jídlo a ještě to budeme muset sami pěstovat. No a takže jsme v roce 2011 skutečně založili komunitní hospodářství Kompot, tady kousíček za Prahou, středokluk pod letištěm a začali jsme budovat komunitu. Takže jsme vytvářet záměrnou komunitu lidí, který tohleto pole se jako zalíbí, že teda jdeme do toho a že z něj uděláme oázu, která nám bude přinášet jídlo. Mělo to všechny ty jako
všechny ty negativní postupy, všechno jsme, prošli jsme opravdu všema těma chybama, těma jako průšvěhama, vůbec jsme nějakého Scotta Pecka, jsme vůbec jako, pojďme do toho, zelená prostě, jo. Zachraňujeme životní prostředí, úplně bez hranic, že jo, bez nějakých jako, aspoň jako, ani ty pravidla jsme tam neměli. A, no a samozřejmě se nám to jako totálně rozsypalo, ale už jsme v tom měli prostě jako ne moc peněz, ale jako každý rok prostě ten provoz vyžadoval, já nevím, 500 000 na to, aby jsme prostě mohli, my jsme zaměstnávali člověka, platili jsme prostě ve službě si traktor, který nám to povoral a tak dále a tak dále. Takže jsme to nemohli jako rozpustit, říct, ale funguje to, sorry. Běžela sezóna, byl tam zaměstnaný zemědělec, který jako nám to pěstoval. Takže co tím chci říct, tahle je jako neohraničená zelená v těch komunitách, jo, kdy prostě jsme nadšenci, že jako zachraňujeme životní prostředí a všichni jsme si jako rovní a všechno půjde jako nehierarchicky a hladce, tak nefunguje to. Jako moje základní poznání je, že je potřeba tu komunitu v tom období prázdnoty, kromě toho všeho, co jste říkali, tak opravdu jako ohraničit. Nehierarchičnost je fajn, ale prostě existuje jako princip systemický větší, menší. Někdo je prostě starší, moudřejší, někdo je prostě takovej a makovej. A když se neuznávají tyhle systemické principy, tak se to prostě rozbíjí. To znamená, uznávat fakt jako systemický principy, kdy je fakt někdo zkušenější, někdo je fakt zemědělec, tak já mu nebudu kecat do toho, že to nebude dělat takhle, protože já chci na kulturu a chci, aby to tady bylo všechno takhle všude rozházený a ty to nebudeš dělat v řádcích, protože jsi blbej zemědělec. Ale on prostě to dělá 20 let a fakt ví, že prostě v těch řádcích je to jednodušší, prostě na udržování všechno. Takže když se tam rozsype tadyhle na permakultura, tak prostě je to opravdu. A když to chci pěstovat fakt, abych z toho měl jako pořád, tak to prostě nejde tak snadno. A ty, co si přečet dvě knížky Jardy Svobody, tak je to fajn. Je to super, že jako seš nadšenec, ale prostě nemůžeš rozhodovat o tom, jak bude se dělat to zemědělství, protože to prostě má nějaké jako pravidla a tak dále. Takže tyhle systemické principy fakt jako dodržovat. A stanovat pravidla, prostě dostat tam tu modrou, dostat tam jako nějaký hranice, který jako všichni je za sdílet, všichni jako společně se vytvořejí a společně víme, že jako je máme, jo. Nikdo není proti, nikdo jako proti ním není, ale ani ty jsme neměli. Jo. A dokud jako fungujeme jako na úrovni jako 10, 12, 10, 12, tak jako fajn, tak to asi ještě jde. Ale pak do toho ještě vstupovat další a další lidi dělá do toho svoje prachy a bylo nás prostě 40 a neměli jsme žádný pravidla. A, no, takže já jsem jako dospěl názor, že opravdu mít ty rámce, tu modrou barvu do toho jako vložit, do toho zeleného, jakože zachraňujeme svět, je strašně důležitý, že bez toho ten svět prostě nezachráníme. A kdybych ještě znal tenkrát Scotta Pecka, tak asi bychom byli osvícenější a byli bychom schopni to i udržet na tý, jako, tu lidskou úroveň vybudovat, protože to je strašně důležitý. Teď už to vím, teď už jsem jako něco absolvoval a teprve tehdy, když ty lidi fakt projdou si tímhle s tím, že jsou schopní nejenom mít jako ty zelené ideály a mít ty modrý rámce, ale ještě zároveň pak mít ten jako trochu fialový jako lidský, že se jako vnímáme, že se tě poslouchá, ty posloucháš mě a dám ti ten prostor. Proto třeba jsem říkal tuhle ten jako, že na vás tady takhle valí, tak mě fakt děsí. Že nemám vůbec tu zpětnou vazbu, to je pro mě jako fakt jako takové, no a děsí. A budu rád, když se pak jako pobavím třeba nějaký přestávce. Takže dostat do toho tyhle tři vrstvy je fakt strašně důležitý a ta komunita pak jako může fungovat opravdu funkčně pro tu zelenou, pro tu jako záchranu té planety. Teďko ten kompot třeba prostě je založený jako hodně na těch jako hranicích, na těch pravidlech. Živí 40 lidí, zaměstnává prostě dva lidi, fakt jako profíky, jako zelenáře, kteří tomu fakt rozumějí, jsou to jako borci, trávejí tam jako strašného času, samozřejmě učejí ještě ty další lidi, kteří do toho vstupují, učejí vlastně jako, jak se to teda dělá. A ty členové do toho ročně dají, kolik, asi 10 tisíc, takhle plácnou 10 tisíc do spolku, je to spolek teda, neprodukujeme žádný jídlo.
to jako bych rád upozornil, pokud tady někdo z finančního úřadu nebo z hygieny, tak je to spolek zahrádkářů, který jenom se scházejí a platí si konzultanta odborního, který radí, jak se to má dělat. Doufám, že to nenahrá. Já už v tom spolku nejsem. Zbavuji se veškeré zodpovědnosti. Já bych se vrátil, ty lidi dají 10 tisíc. Z toho fakt ty dva zahradníci mají jako jistý, že mají prostě zaplacený dva dny v týdnu, kdy tam prostě fakt jako jedou. Mají nastavené jako fakt pravidla, co děláme, jak to děláme, že respektujeme jako zemědělský principy, byť to není jako certifikovaná ekologická farma, ale prostě respektujeme to, že tady je nějaký zákon, nějaký pravidla, který prostě chytrý lidi dali dohromady. A vyprodukují fakt jako super jídlo a každý týden si tam ty lidi přijednou, prostě někam odveze a dostanou průměrně 10, 12, 8, no průměrně, že 8 kilo zeleniny každý týden po nějaký období. Jo, řekněme třeba zemědělský rok, standardně od konce května do začátku listopadu, možná do půlky listopadu. A za těch 10 tisíc, já vím, že tohleto políčko, ten půl hektar, je fakt jako super hospodařené. Ale tam týpka se zemědělské univerzity, který nám do toho vnáší to rácio a měří každý rok jako stav té půdy. Jak ten půdní život tam funguje, jak je ta půda propustná, nepropustná, humus, a fakt jako je to neuvěřitelné. Prostě za 5 let prostě ta půda úplně jako... Přestože nebyla to špatná půda, je to jako pěkný, byla docela i pěkně obhospodařená. Ten, co tam obhospodařil předtím, tak nebyl úplný dobytek, nestříkal tam úplný sajrajty, hnojil to samozřejmě uměli hnojivám, ale nebylo to úplně hrozný. Dával tam do toho nějakou organickou hmotu, to je jako úplný základ, úplně největší průser, co já vnímám. Dneska jsem měl exkurzi s dětma u nás na zahradě a říkal jsem jim úplně to, co se dneska děje, naše společnost jak funguje, je bezprecedentní. V lidské historii to nikdy nebylo tak, že my z té půdy odeberem všecko, sežerem a nedáme jí nic. Jenom někde vytěžíme nějaký draslík, fosfora, to tam nasypem. Ten cyklus, který jsme opustili, to, že vracíme prostě to, co si bereme, to není jenom v půdě, ale i mezi lidmi, tak ten jsme jako úplně vyhodili a nechápu to, jak nám to může tak dlouho fungovat. Jsem jako fakt překvapený, že ještě je predikce na dalších 20 let, že by to zemědělství mohlo, ale dál už asi ne, když to technicky se to vždycky dá nějak řešit. Takže zpátky ke kompotu, ta komunita se vlastně jako nerozvinula se do toho, řekněme, vztahového dobrýho rámce, nemá to prostě ten, že by se ty lidi jako, že by seděli v tom kruhu a mluvili a to. Ale je založená opravdu na těch modrých hranicích pravidlech a funguje. Takže to není to jako z mýho, není to komunita v tom smyslu, o kterém jsem mluvil vy, ale je to fakt záměrná komunita, která přesáhla ten jako zelený entuziasmus a nějak ho ukotvila a fakt to jako funguje díky tomu, z mýho pohledu. Jo, funguje to přes peníze často, ale celavý. Takže to jsou KPZky. Tohle je jako extrémní případ KPZky, kdy ty lidi opravdu ten statek přebírají jakoby za svůj vlastně. Tohle je jako naše díl. Pak existují jako různý možný škály, kdy ty lidi to, jak jsem na začátku mluvil, ten potravinový systém mají jako míň a míň v rukou, ale pořád ještě na úrovni, kdy opravdu tamhle ten Karel, toho já znám, tomu já dám na ten rok prostě těch 5 000 nebo 10, 15 a vím, že to tam dělá takhle a takhle, že používá občas to mořený osivo použije, protože prostě ho to jako nemá, no, vydupe si výjimku a tak dále. Ale vidím ho, jo, jsem tam jako, no, takhle, spadnu, člověka, konkrétního člověka a ne systém. A podporuji ho s dalšíma lidma, komunitně, v uvozovkách. A tím pádem to má sílu. Tím pádem jako mu můžu opravdu nějakým způsobem ho podpořit, protože mu fakt dávám jistotu, že celou tu sezónu se na ní nevykašlu. Když prostě přijdou kroupy a jemu to zlikviduje tu úrodu, tak já mu ty prachy nechám, protože vím, že prostě on do toho vrazil, on do toho koupil to osivo, on prostě tam strávil spousty hodin, pečoval o to a hold, že tam není ten výstup, no, co se dá dělat, bude jiný. Vyjde to na podzim třeba. Jo, mezi tím on nám bude dávat jabka aspoň. Takže ta škála těch možností je celá řada a
A to je asi ke KPZK, asi když budete chtít, tak vám o tom řeknu potom další podrobnosti. A ještě jsem chtěl říct dvě věci, mám čas. Jo. A já už nevím moc co. Takže dvě věci, které jsem chtěl ještě zmínit. Tak ještě další veliký problém, ještě to jsem vlastně neřekl, že jsem jako profesionální aktivista, neziskář, takže nikdy jsem nepracoval. Nezisku se pohybuju od svých 18 let a je to super. Mám 24 hodinu pracovní dobu, protože prostě furt to jede, že jo? Je to zábava, ale to je na tom skvělý. Takže v tom nezisku se věnuju těm vlastně jako srandám, zábavám, zachraňování světa. A v současné době jako je obrovský problém generační výměna zemědělců. Zemědělství v Evropě a v České republice taky prochází jako totální generační kolapsem. Do 10-15 let tady nebude mít kdo hospodařit. Velmi pravděpodobně, protože mladí lidi do toho nevstupují, zemědělci stárnou, nemají komu předávat, jejich děti už jsou samozřejmě nám někde ve městě. A to předávání tého know-how, který ty zemědělci mají, to je prostě celý život fakt v tom jsou, na té půdě fakt vědí všechno. Znají ty vztahy, jsou prostě fakt jako v souladu s přírodou. To je nějaký marketing vysluka. Tak tyhle lidi fakt v tom jsou, v tom žijou. A nemají to komu předat. Takže teďko se snažíme s partičkou zemědělců vytvářet takzvané inkubační farmy. Farmy, které jsou ochotné tohle to předávat a i těm jelitům třeba, který vycházejí prostě ze zemědělských, středních a vysokých. A třeba lidí, kteří jako si myslejí, že potřebují změnit svůj život a že do toho musí skočit. Tak aby do toho neskočili úplně jako z ničeho, protože si přečetli 20 knih o permakultuře, tak chceme vlastně nabízet tuhle možnost. Chceš opravdu dělat zemědělství jako navážno, tady je prostě 10 farem, každá dělá tohle a jsou tam lidi, kteří to naučí. Když tam s nima rok vydržíš, nebo půl roku, nebo 3 měsíce, tak to naučí. Tak to je inkubační farmy, které mě přijdou jako důležité jako mezikrok v této transformaci. Že to předávání znalostí, vzdělávací systém v zemědělství je stejně v prdeli jako jinde. Takže tohle to nefunguje, zemědělské školy produkují agronomy a lidi, kteří vědí, kolik, jaký podíl, kterýho herbicidu a fungicidu mají kdy aplikovat na jakých tabulek a tak dále. A mají to prostě všechno spočítané a vidí a nechtějí to dělat v žádném případě. Půjdou na ministerstvo a tam budou nějaký teplý frak nebo na agenturu zemědělskou, něco takového. Možná v lepším případě půjdou někam do nějakého Babišova podniku dělat agronoma, budou tam počítat tyhle ty tabulky a aby teda to vyšlo, aby ten ječmen měl tu technologickou kvalitu pro ten plzeňský prazdroj a tak dále. Takže to je jakoby jedno téma, který teď jako to mě teď trápí, a kdybyste chtěli se stát zemědělcem, tak mám. A potom tady byl zmíněný projekt Obživa. KPZK jako super. Je to jako zajímavý koncept, prostě to velmi pomalu, jo, já nevím, 5 000 lidí v republice maximálně v tom zapojeno, což z 10 milionů lidí, kteří jedí jídlo v téhle republice, tak je jako nic, vlastně plivnutí do vody, 20 zemědělců z 30 000 nebo kolik v republice, no jako by nic vlastně. No a tak jsme si říkali, hele, pojďme to jako ještě posunout o kus dál a pojďme to v tým jako spotřebit, to je strašný slovo. Přiblížit to ještě jako o kus blíž. Jo, pojďme KPZka většinou jako jednodruhová, mám svýho zemědělce na zeleninu a tam mi dodá zeleninu, s ním mám nějaký závazek, jestli pro nás strašná administrativa, to musím to administrovat, zaplatit mu, ten platí, neplatí. Takže jsme vymysleli koncept spolkovýho obchodu, který by měl vlastně přinášet tenhle ten princip KPZky, kdy zemědělci mají nějakou jistotu odbytu a ty spotřebitelé to držejí v rukou, tak nějak to jako ještě víc jako prolnout. My tomu říkáme, že transformujeme obchod. Velmi ambiciozně. Protože tím majitelem toho biznesu by měli být všichni ty aktéři, jak ty zemědělci, tak ty spotřebitelé. V současné době já vnímám, že obchod má takovou tenzi, kdy tam jsou vždycky ty dvě strany a teď se přetahují o tu cenu a nakonec nevyhraje nikdo.
nebo někdo chvilku vyhrává, ale ten druhý prohrává a pak prohrává ten druhý. Takže tady se snažíme jako vytvořit obchod, který je založený na solidaritě, na tom, že vnímám toho druhého jeho potřeby a nastavuju ten systém jako vzájemně tak, aby fungoval pro nás oba, aby jsme ten koláč prostě pekli takovej, aby jsme si z něj mohli upustit všichni. Ještě vlastně nevíme, jak to budeme dělat. Scháníme teď lidi do toho, který si řekl, to je vlastně dobrý nápad, to bychom měli se o tom zamýšlet. Máme nějakou představu, máme nějaký jako přípravu na to místečko, kde bychom tenhle ten jako pokusný obchůdek chtěli rozjet a chybí nám lidi, kteří by do toho chtěli s náma jít a chtěli by zkusit transformovat obchod s potravinama. Obchod s potravinama mimochodem je jedno z nejkonkurenčnějších, asi jste tady někdo s firem, který si mě zabývá, jedno z nejkonkurenčnějších prostředí, dostat se tam vyžaduje investici v řádu prostě stovek miliard, aby rohlík nebo sklizeno rozdělili ten biznis, tak do toho si nalili stovky miliard, aby vstoupili do toho biznisu, má nějaký 3 miliardy, ne stovky miliard, stovky miliard, pardon. Má asi 3 miliardy je obrat obchodu s potravinama a do něj se dostat, urovat si z toho aspoň ty půl miliardičku, stojí prostě stovky milionů. Takže my tady s nějakýma jako srandičkama, no, komunitníma, se snažíme tak jako drobně narušovat tenhle tu obrovskou kouli. A proto tady jsem a mluvím o tom, proto mě jsem to váš pozval, abych vás trošičku jako navnadil, že to jde a že to můžeme držet aspoň trochu v těch rukou a nemusíme jenom čekat, co nám pan Babiš a ještě větší šéfové nalejou na hlavu. Tak. Honzo, když o tom takhle mluvíš, a takhle jako nabízíš, připojte se, je důležité, aby ty lidi byli z nějaké lokality, nebo protože tady tuším, že je plus minus někdo z různých koutů republiky? Lokalita je současný, my ten projekt jsme pražský, takže ten projekt rozjíždíme v Praze. Jo, to je jako, to je ta limitace toho našeho producentrizmu, když tady vidíme, tak hold, musíme být za ty špatný, že děláme všechno pro Prahu. Takže není z Prahy a kolik. Tak. Jak se jmenuje? Obživa. Tak jo, tak vám moc krát děkuju za pozornost. A se